Krásný dobrý den, dámy a pánové, já a můj vytírací mop na balkon vás vítáme u nového vlogu. Rozhodla jsem se, že tenhle školní rok budu z každého předmětu, který budu mít, protože už se mi budou jenom střídat stáže, které jsou buď týden, dva nebo až měsíc dlouhé, takže z každého toho předmětu natočím alespoň jeden vlog, abyste, pokud jste medici a ty stáže vás čekají, tak abyste měli třeba nějaké informace, jak to bude probíhat. Začíná mi zítra škola, 27. září, první den školy a začínám týdnem stomatologie. Možná se ptáte, proč má obor všeobecné lékařství výuku stomatologie, když zubní lékařství je samostatný lékařský obor, na který se studuje 5 let zvlášť. Nikdo neví, na druhou stranu zubaři musí absolvovat tolik stáží na těch různých všeobecných medicínských pracovištích, že my můžeme být rádi za to, že máme jenom týden. První den stomatologie máme jenom vlastně bez pacientů, bez nějaké klinické zkušenosti, budeme jenom někde zavření v učebně, takže si nemusím brát bílé oblečení a tak dále. Tím pádem je to moje balení o dost snazší. Tady mám batoh, co jsem kdysi dávno si koupila ze Zootu. Myslím si, že už dávno nebude, ale jestli je tohle ta značka, tak možná byste to tam někde našli. Dal si sebou beru iPad na učení po tom, co skončí to dopolední vyučování stomatologie. Na poznámky si beru Rocketbook, což je takový speciální sešit, který jsem si koupila a ještě vám o něm určitě dám vědět, jak to bude vypadat. Víceméně je to o tom, že se tam dá psát a gumovat a vydrží vám hodně dlouho, ty stránky jsou kvalitní. Pak si to můžete skenovat, fotit a tak a mně přijde škoda vlastně plýtvat papírem, ale zároveň je mi hloupé si na těch stážích psát do telefonu, protože to vypadá, že nedávám pozor a iPad je moc velký na to, abych ho nosila sebou, takže proto mám tuhle věc. Potom mám sebou doklady, studentskou kartu a kdybych náhodou mezi hodinami dostala chuť na wafly, tak tady mám do tady té waflárny na městí míru kartičku, protože jsem objevila, že tam mají úžasné bezlepkové wafle. Zámeček do skříněk v šatnách, tušku číslo 2, protože ve zdravotnictví se kradou tušky, tady nějaké léky, kdyby se mi náhodou něco stalo nebo se mi přihoršilo, kapesníčky na pláč první slzy z prvního učení, tyhle dvě věci asi jsou celkem jasné a hřeben, protože tak a mám krásnou náplast se zvířátky, protože máme nové nože a oni tak trošku na rozdíl od těch starých opravdu krájí a jsou ostré. Takže jsem si samozřejmě rozkrojila palec vejpů. Teď je večer a mám ještě jednu část přípravy, a to konkrétně svačiny. Tady mám nejky, tyčinku, banán a oběd. Tam je nějaká bezlepková těstovina s zeleninovou směsí a dýňovo, zázvorovo. Ještě něco tam je pyré, aby to nějak trošku mělo nějakou omáčku. A beru si sebou tady vodu v termosce. No a potom sebou máme mít na zítřejší hodinu věci, kterými si čistíme zuby nebo co používáme na dentální hygienu. Takže tam ještě přidám svůj kartáček ráno a ještě musím vlastně najít zubní niť. Tak mám za sebou první praktika ze stomatologie, byla to vlastně taková přednáška, jenom jsme seděli v učebně, kde se zubaři učí úplně ze začátku na modelech. Mimochodem první poznatek, zubařská křesla jsou strašně moc pohodlná, teď myslím ta, co na nich sedí, zubaři a dentální hygienistky a tak. A obsahem té přednášky bylo vlastně povídání o spolupráci všeobecných lékařů a zubařů, na co se v praxi můžeme zaměřovat, jak my můžeme usnadnit práci jim a oni nám, což mi přišlo hodně přínosné. Pak nám paní doktorka povídala o zubech dětských, v zásadě asi proto, že spousta z nás bude rodiči a případně ti, co se budou starat o děti, tak se na to určitě rodiče ptát budou. No a ke konci jsme si zopakovali nějaké základy dentální hygieny a tak podobně a pustili nás teda mnohem dřív, než jsme končit měli, což je určitě fajn. A já toho využila a cestou jsem se stavila v drogerii a v lékárně. A potom jsem se šla učit do nejbližší kavárny, která v mém případě byla teda Costa Coffee, jak asi můžete vidět tady za mnou. A v kavárně jsem si během pití čaje rozplánovala, co se budu učit.
No a potom jsem se učila zhruba tak 2 hodiny tarit ty zuby, protože z toho mám už dneska je pondělí a v pátek už z toho mám zkoušku. Ale co se změnilo, tak my už nemáme ústní zkoušku, máme to jako zkouškový test, což je určitě příjemnější. Takže jsem se učila to a pak jsem se ještě podívala na nějaké základy anatomie, co se toho, co vlastně budeme dneska probírat, týká, ale nějak už mi to moc nelezlo do hlavy, takže se jdu projít, jdu změnit prostředí a ještě mám nějakou zhruba půl hodinku na to, abych se podívala na anatomii. Momentálně sedím na mém asi nejoblíbenějším místě našeho školního kampusu, a to v psychiatrické zahradě, takový malý parčík u psychiatrické léčebny. Chodím si sem sedávat poměrně často, když je ještě hezké počasí, a teď se jdu učit chvíli ještě tu anatomii, a kdybych se naučila, tak co tady většinou dělám je, že tady butím svačinu anebo jenom relaxuju, protože z toho hektického dne, když člověk alespoň do nějaké přírody, ať samozřejmě to pak ve městě uteče na chvíli a jenom pozoruje zeleno nebo barevné stromy nebo co zrovna roční období nabízí, tak je to fajn a je to uklidňující. A ještě mě teď napadlo, že bych vám asi mohla říct, proč se vlastně učím anatomii, protože tím je naše fakulta trochu specifická, myslím si, že nikde jinde to není. Já už anatomii z prváku mám dávno, dávno za sebou, nicméně u nás je předmět takzvaná klinická anatomie, který je postavený na tom, že si člověk má připomenout, v případě některých spíš jako znova naučit, znalosti z anatomie a propojit je s klinickými znalostmi, typu když budeme píchat epidural, když budeme píchat centrální žilní katéter, dělat tracheostomy a tak dále a tak dále, tak abychom věděli, jaké struktury tam vedou a na co si dát pozor a tak dále. No ale bohužel ta výuka je koncipovaná tak, že to máme úplně stejně jako v prváku. Chodíme na pitevnu, před kterou je přednáška a ta výuka je každý druhý den po dobu 3 týdnů od 14:30 do 18:00 večer. Takže vlastně zabere to celé odpoledne, každý druhý den 3 týdny. Nikdo z toho nemáme úplně radost, ale jako pro to opakování a pro tu výukovou část našeho mozku je to určitě fajn. Skončily pitvy, jsem hodin. Jdu domů. Abych byla úplně upřímná, nebylo to tak hrozné, jak jsem si představovala. Mám pocit, že si budeme vzpomínat asi rychleji, nebo já, než jsem čekala, což je fajn. Na druhou stranu, stejně je to hodně učení. Dorazila jsem domů a mám docela hlad. Já jsem si nesnědla ani jednu z těch svačin, co jsem je měla, jenom jsem snědla oběd. Ale chtěla bych si zacvičit, protože mě hrozně bolí tělo, jak jsem pořád seděla a potřebuju si teda zacvičit věci, jo, teď mi padá mobil, věci od fyzioterapeutky, abych se trošku srovnala z toho celodenního sezení a zároveň asi rovnou budu i trochu posilovat, když už jsem se do toho vrhla, protože nějak potřebuju chvíli vypnout mentálně a zapnout fyzicky, takže cvičit. A jo, sama jsem taky překvapená, že se mi své skoro 7 hodin večer po dlouhém dní chce cvičit, ale asi jo. Večeře, konečně, rýže s tuňákem v oleji a rajčetem. Zatím vám pořád toho ještě nemůžu ukázat moc, ale po večeři jsem zapla počítač a budu, teď jsem zkoumala, jestli se mi ráno něco neodráží na brýlích, ale naštěstí jenom ten modrý filtr. A budu chvíli pracovat na něčem pro neziskovou organizaci, kterou zakládám. Já si myslím, že na YouTube jsem to ještě neříkala, ale je to projekt, který jako úplně počátky má asi loni v zimě. Myslím si, že až ho spustíme do světa, tak to bude letos v zimě, možná na jaře.
Zakládám ještě s jednou slečnou, kterou jste viděli vedle mě na té ikoně, neziskovou organizaci, která bude určitým způsobem pomáhat pacientům, ale je to běh na strašlivě dlouhou trať a musí se na tom pracovat průběžně a pomaloučku a nechceme to nějak uspěchat. Takže vlastně na pozadí na tom pracuju fakt jako dlouhodobě, teď od léta bych řekla poměrně jako intenzivně. A až to bude, tak vám určitě dám vědět, všechno se dozvíte. Samozřejmě, aby to fungovalo, tak se mi bude hodit i vaše podpora. No a teď je 7:30, dám si k tomu kafe bez kofeinu, protože mám chuť na kafe, ale zároveň už je pozdě. Myslím si, že u toho budu sedět tak hodinku a zbytek večera, což budou tak jako 2 hodiny, než půjdu spát, tak budu trávit asi na YouTube a na TikToku pouze konzumováním obsahu a ležením na gauči. No a ještě než ten vlog ukončím, já jsem původně chtěla natáčet celý týden, ale zase jsem se moc vykecávala, zjistila jsem, že už takhle to vydá na jedno video, tak z toho bude jenom jedno video, ale chtěla jsem vám ještě povědět, jak bude probíhat výuka stomatologie dál. Kromě tady z toho semináře, kde se řešila ta spolupráce, to všechno, o čem jsem vám dneska říkala, tak nás ještě čeká poměrně dlouhá hodina šití chirurgického, kam si musíme vzít, teď nevím, jestli hovězí nebo vepřový jazyk, mají specifické požadavky a budeme se tam učit šít na těch tkáních toho prasátka nebo té kravičky. A potom nás čeká ještě stáž v nějaké laboratoři, kde se vyrábí nějaké zubní materiály, ale já si nejsem jistá, co, jestli to budou výplně, nebo jestli to budou rovnátka, nebo náhrady, vůbec netuším. Takže vlastně jsou to ještě dva bloky, jedno z toho je to šití a obecně nějaká ta manuální zručnost, což mi určitě nepůjde. Ne, tak nechci to zakřiknout, ale známe svoje lidi. A ta druhá to bude ta praktická stáž, ale tam vůbec nevím, co si pod tím představit. No. V pátek máme z toho všeho zkoušku, takže se to musím nějak po odpoledních. Teď fakt nevím, jak se to skloňuje, ale mám pocit, že obojí bylo špatně. Prostě se to po škole musím nějak naučit. Je to z vypracovaných otázek, je to 66 A4, což není moc, ale na týden to je docela hodně. Takže uvidíme, ale to, co jsem se učila dneska, tak vypadalo jako něco, co už jsem z velké části někde viděla. Tak snad to bude v pohodě. Moc krát vám děkuju za to, že na moje vlogy koukáte. Doufám, že zůstáváte zdraví a uvidíme se pravděpodobně ke konci tohohle týdne u nového videa. No dobře, tak nemůžu ten vlog ukončit, aniž bych vám neukázala, co mi můj drahý přinesl dneska domů na večer. To je úplně to nejlepší, co se mi mohlo stát. Tak jo, mějte se fajn.